David Vávra, zakladatel vývojářské firmy StepUpLabs, nám v dnešním rozhovoru Talks by Grow with Google prozradí, co stálo za jeho nápadem na mobilní aplikaci Dlužníček, která je známá po celém světě jako aplikace SettleUp. Jaké překážky musel při vývoji aplikace překonat? A jak mu přitom pomohla účast v akceleračním programu Google Launchpad? Podívejte se na rozhovor a nechte se inspirovat pro vaše vlastní podnikání. Ahoj Davide, já tě tady vítám. Ahoj. Ahoj. Mně se s tebou hnedka spojí vlastně tvoje aplikace SettleUp. Já ji znám ještě jako Dlužníček. A tak mě jako první otázka na tebe napadá, jak jsi vůbec na tuhle aplikaci přišel? Co tě vedlo k vývoji této aplikace? Tak to bylo ještě na výšce. My jsme často jezdili s kamarádama někam na hory nebo prostě na různý dovolený, bylo třeba 20 lidí a řešili jsme pořád peníze, různé účtenky jsme si schovávali, někdo platil za ubytování, někdo platil za benzín a teď jako jsme pak třeba tam docházelo k nějakým jako osobním neschodám, protože někdo tam zaplatil hodně a tak. A bylo to pak hrozně složitý spočítat a zároveň jsem měl nějaký předmět ve škole, kde vlastně jsme měli vyřešit nějaký jako problém pomocí nějakého algoritmu, který se tam řešil a úplně se mi to seplo, že vyřeším dva problémy, budu mít semestrálku v tom předmětu a zároveň pro kamarády udělám aplikaci, že budem ty peníze mít vyřešený. Co, to bych taky chtěla. A na jakou školu jsi chodil? Na ČVUT na FEL. Na FEL. Elektrotechnickou. A najednou si začal vyvíjet aplikaci, jak to takhle jde? Potřeboval si proto třeba i nějaké investory, sponzory, nebo zatím si to jako dělal doma na koleni? No, na začátku není nic potřeba. Já jsem první verzi udělal za 14 dní, hodil jsem to na Google Play Store a začalo se to stahovat. Samozřejmě bylo to základní, skoro nic to neumělo, ale úplně pro moje kamarády a pár lidí to stačilo. Takže prvně to vzniklo vlastně na Androidu. Jo, zašlo se na Androidu. A potom teda se to začal šířit. A co tě vedlo k tomu, že se to najednou začalo rozšiřovat? Protože ono to bylo nejdřív v Čechách, bylo to známý jako Dlužníček, dneska už to známe jako SettleUp, tak kde byly ty kroky, které tě vedly potom dál, abys to rozšiřoval i do zahraničí, nebo co ti vlastně pomohlo? No to bylo asi před 5 lety, už docela dávno a v té době ještě těch aplikací tolik nebylo na tom storu, takže fakt jako stačilo tu aplikaci tam dát a ve Španělsku konkrétně tak byla silná Android komunita a oni, protože jsem to měl přeložený do španělštiny, tak to nějak našli úplně sami a napsali tam o tom nějaký blogy. A dneska mám ve Španělsku 30% uživatelů. Ty jo. Takže a ty jsi říkal, že už to bylo docela dávno, před 5 lety. To znamená, že ty si tohle dělal ještě na škole a potom, ale podle tvýho životopisu, co jsem si o tebe trošku vyhledávala, tak ty jsi hnedka nezačal podnikat, že bys vlastně měl jenom tu aplikaci. Ty jsi byl v internshipu v Google, si pamatuju. To bylo ještě během vejšky. To bylo během vejšky a potom jsi začínal svoji kariéru v korporaci, můžeme říct, nebo no, ve velké firmě. Ještě předtím jsem byl ve firmě InMight, což byla taková zase menší rodina. A pak právě Avast koupil InMight, takže jsem se dostal do velké firmy. Do velké firmy. A najednou teďka máš svoji firmu vlastně vývojářskou, což je StepUpLabs. Tak můžeš nám jenom říct, korporace versus tvoje firma, nebo velká firma versus tvoje firma. Kolik vás je teďka ve firmě? 5. 5, takže to je docela asi rozdíl, že když pracuješ ve firmě, kde je více jak 100 lidí. Měnil bys teďka už, nebo můžeš říct výhody a nevýhody velké firmy a teďka tvojí firmy? No, tak v Avastu nebo ve velké firmě, tak bylo tam spoustu jako jistot, prostě pravidelný plat a dobrý jídlo a takový prostě věci okolo, takže je to jako bezpečný. Ale zároveň ta práce samotná šla hrozně jako pomalu, prostě byli jsme velký tým, pořád jsme se museli jako synchronizovat, byly tam nějaký kompromisy, musel jsem třeba používat nějaký nástroje, které se mi jako nelíbily, ale většinu lidí jako se líbily, takže to prostě spoustu kompromisů, tak to bylo takový prostě že prosadit nějakou myšlenku trvalo hrozně dlouho, tak jsem se pak vrhnul do vlastní firmy, kde jsem svůj vlastní šéf a prostě použiju technologie, které si myslím, že fakt jako za to stojí a můžu si i něco vyzkoušet, ale zároveň je to riskantní samozřejmě, nemusí to být. A co byl ten impuls? Protože jak dlouho jsi byl v Avastu? Rok a půl. Rok a půl. A co byl ten impuls, že jsi řekl, dobře, tak nakonec teda tyhle jistoty opustím a založím si vlastní biznis? To bylo tak, že ta aplikace od té vejšky, ona sama rostla tak organicky, i bez nějakého marketingu a v té době tak to mělo 100 000 uživatelů, nějakých jako aktivních.
A už mě to začínalo brát docela čas i jako bokem, že jsem musel řešit nějaký support prostě s těmi uživatelema nebo něco takového. A měl jsem s tím nějaký plány, na který jsem neměl čas, tak jsem se rozhodoval teda, jestli to jako nějak prodám celý, nebo jestli teda půjdu, založím firmu a budu to dělat na full time. Tak než jsem se to snažil prodat jako v Avastu, že bych to vlastně spojil, že bych byl jako vlastně pořád zaměstnanec z Avastu a dělal na vlastní aplikaci, ale to nakonec nevyšlo, ale během těch rozhovorů vlastně s těma lidma v tom Avastu, tak ty mě vlastně přesvědčili, hele, ne, jako, to je hrozná jako příležitost, my tady vidíme ty data, že to jako ty lidi používají, ale zrovna Avastu se to nehodí, tak nechceš jako do toho jít na full time. Takže vlastně fakt, firma, ve který jsi pracoval, lidi z Avastu mě jako vlastně vnukli tu myšlenku. No. Aha. Je potřeba nějaký mindset, nebo si to vlastně můžeš během nějakého období jednou v sobě vypěstovat a začneš podnikat? Myslím, že je dobrý si vyzkoušet různý přístupy k práci a tak. Já jsem i dělal ještě na výšce v nějakých startupech, kde nás taky bylo 5, tak jako už jsem věděl, jak to funguje trochu nebo tak. Takže pak jsem věděl, jako jak do toho skočit. No. Takže jsi to i naučil právě díky zkušenostem, že jsi potkával různé ty lidi. No, je potřeba bavit se s lidma a oni často nastaví to zrcadlo a prostě pak řeknu, no jo, vlastně já bych to mohl dělat jako ve vlastní firmě. Aha. A já vím, že ty jsi docela zastánce komunit, my jsme se tady o tom ještě s Davidem před natáčením bavili a říkal jsi mi, že ti hodně v podnikání vlastně pomohly i různé právě komunity. Můžeš jmenovat vůbec i nějaké komunity, nebo lépe řečeno pro diváky, co tím vlastně myslíš, práce s komunitama a jak ti pomohly? Já jsem dlouholetý člen komunity GUG.cz, Google User Group. A tam právě jsem s nimi organizoval různé konference, defesty a tady jsem rozjížděl srazy Android vývojářů v Praze. Takže to byly hlavně developerské konference? Developerský, no. A to mě hodně dalo hlavně jako takový jako rozhled a spoustu kontaktů. Dneska ty lidi taky dělají prostě v nějakých velkých firmách nebo tak. Takže fakt určitě doporučuji pro nějaký lidi, co začínají nebo se třeba chtějí i naučit nějakou novou technologii, tak prostě jít na meetup, pak jít na afterparty po meetupu. Afterparty se většinou opravdu vyplatí, tam hlavně na ty kontakty. Pokecat u piva, no, ten networking tam je jako nejlepší. No. A dá se pak i zapojit jako organizátor a tohle mě hodně posunulo. Vlastně díky té aktivitě v tom GUG.cz jsem se pak stal Google Developer expertem, což teď Google mě posílá různě po světě, že přednáším o technologiích, takže to mám i spojený takhle s testováním. To a super. Otvírá mi to dveře. No. Pokud vlastně i vy diváci máte zájem, tak dole pod videem máte odkaz na webovou stránku Grow with Google a tam se přesto můžete přesně proklikat i na různé tyhle akce a věci, jak vlastně váš biznis rozjet nebo pomoct to i díky těm komunitám. Říkáš, že jsi stal Google Developer Expert právě díky komunitám a jak ti to potom pomohlo teda v rámci vývoje té aplikace dál? Pomohlo ti to vlastně? Určitě, no. My máme jednou za rok vždycky sraz v Kalifornii, tady těch GDEs, si říkáme, to Google Developer Expert. A tam právě fakt se bavíme s Googlerama, který vyvíjejí ty produkty a jsme součástí nějakých Early Access Program, se to jmenuje. Prostě, že máme přístup k nějakým technologiím dřív než veřejnost. A tam jsem se dozvěděl rok dopředu o Firebase. A vlastně mě to pomohlo, že v té době jsem se zrovna rozhodoval, co s tou aplikací, tak že to celý postavíme na té Firebase a mohl jsem tomu věřit, že Google do toho bude investovat. A vyplatilo se to, dneska nám to fakt pomáhá, že ta aplikace, takový ty těžký problémy jako synchronizace nebo offline, tak jsou vyřešený díky té Firebase. To je skvělý. A ty jsi říkal, že máš v týmu teďka 5 lidí, tak je to všech 5 lidí se věnuje vesměs vývojářství a rozumí takhle těm technologiím, nebo už jsi poznal, že třeba potřebuješ i člověka, který se věnuje marketingu a nejenom vývojářství, ale to je to, co taky tvoje firma potřebuje? Jsme všichni víceméně vývojáři. Snažil jsem se sehnat někoho čistě na marketing, tak ale zatím se mi to nepodařilo. Takže kdyby nějaký divák chtěl a měl zájem vlastně dělat marketing aplikaci SettleUp, tak může. A zeptám se teda ještě, teďka jsi říkal, že nejvíce uživatelů máš ve Španělsku. A jaké další? Tak Česká republika tam... Česká republika jenom 7% asi. Jenom 7%, aha. Pak máme hodně uživatelů v Indii. V Indii? Taky asi 25%. Tam taky se to rozšířilo samo. Prostě ty lidi tam mají tu potřebu, nějak to našli, napsali blogy, prostě rozšířilo se to. My ještě podporujeme v té aplikaci nějaký influencery, takový ty lidi, který hodně to používají a sdílejí, protože to je aplikace pro skupiny,
Takže jim třeba, když napíšou nějaký blog post, tak jim třeba odemknem premium na nějakou dobu a takhle se to taky hodně šíří. Mm-hmm. A kde ty sám bereš inspiraci? Kdyby se ti zeptala, jestli se někde třeba vzděláváš i v zahraničí, nebo máš nějakého mentora, nebo nějaké stránky, kde se inspiruješ, aby si tu aplikaci dál vyvíjel a dostával někam dál? Tak já jim obecně inspirace je skvělá z TED Talku, hodně sleduju různý TED Talky, tak to je takový jako inspirativní i z různých jiných oborů a tak. A jinak, já nevím, sleduju prostě spoustu lidí na Twitteru, čtu blogy, setkávám se s lidmi hodně na konferencích, to je jako super. Že ti hodně pomohlo i to, že jezdíš třeba se svojí aplikací nebo s tím nápadem na konference, kde mluvíš, nebo právě potkáváš ty lidi, aby ses inspiroval s tím? Tak právě ta afterparty. Afterparty. To je hlavní point tohohle videa. Afterparty, tam opravdu můžete mít dobré kontakty. Super. A kdybych se zeptala, co bys poradil divákům, kteří chtějí rozjet svůj biznis, tak co by měli mít vlastně za hlavní charakteristiky nebo... To jsou takové tři věci, které bys jim řekl a doporučil. To asi každý individuálně, no, jako zase být svůj, no. Ale u mě konkrétně, tak já jsem se k tomu hrozně dlouho rozhoupával. Takhle zpětně, když si to vezmu, tak měl jsem do toho skočit dřív, tam v tom Avastu, až když mě i ty lidi z té firmy, kde jsem pracoval, ukecali, tak až teprve teda jsem se jako rozhoupal. Takhle zpětně bych to udělal mnohem dřív. A je to o tom, že jsi bál, nebo že tam... Jsou tam nejistoty, je to risk prostě, no. Jako ohledně peněz na začátku je to jako nejistý, bude to růst takhle, nebo bude to růst takhle, nebo takhle, no. Hodně různých čísel, jakový zveštění z body, tak... A jaký jsou teda podle tebe nejdůležitější dovednosti z hlediska podnikání, když se teďka vzpomeneš retrospektivně na sebe, jak jsi začínal, tak co si myslíš, že je to důležité? Vědět. No, důležitý jsou všechny ty soft skills okolo, že my jsme všichni vývojáři a to jako rozumíme těm technologiím, ale pak narážíme většinou spíš na nějaké jako lidské věci nebo právě jako, aby jsme komunikovali správně, nastavit si prostě, jak funguje nám Slack nebo jak se potkáváme osobně a marketing a tady ty věci jsou těžké, zvlášť jako pro lidi jako já, kteří začínají z toho vývojářského. No jasně. Takže tam jsem se musel naučit spoustu nových jako skillů, no, jak vést ten tým a tak. A máte tam i nějakou ženu, protože většinou si říkám, že ve vývojářství moc toho ženského aspektu není, tak jste tým pěti mužů, nebo máte tam i nějakou vývojářku? Pomáhá mi moje přítelkyně, nebo teď žena už teda. Super. A tam pomáhá s QA, s testováním. Aha. A taky nám dává hodně feedbacku. Takže máte tam nějaký ženský aspekt do vašem máme, týmu, máme. Tak to je skvělé. Davide, a v rámci vzdělávání, já vím, že ty jsi byl účastníkem akceleračního programu od Google, Google Launchpad, což je program pro startupisty, kteří vesměs se můžou tam dozvědět nějaké informace, které k podnikání potřebují. Vy si diváci to můžete také najít přes stránku Grow with Google, odkaz máte pod videem. Co ti to dalo? Dalo mi to hlavně rozhled v těch soft skills. Mm-hmm. Právě je to hodně program založený na mentoringu, a měli jsme tam mentoringy ohledně marketingu, ohledně business plánu, ohledně UX, různý témata a hodně mě to posunulo právě v těch nevývojářských jako dovednostech. Aha, takže díky tomu si mohl ten business rozvíjet a ty říkáš, že vás je v týmu pět, takže hlavně vývojáři, předpokládám. To znamená, že tohle ti pomohlo i v rámci soft skills. Určitě no. Uh-huh. A... Pobavit se s někým, kdo má úplně jiný pohled, vždycky pomáhá. No. Takže jste měl i nějaké mentory přímo od Google nebo z jiných firm? Většinou z jiných firm, z Google ne. No. Mm-hmm. Takže to je spíš taková platforma, kde ty lidi sdílí a jenom jestli můžeš k tomu říct, tak byste se potkávali osobně, nebo to běží online, nebo jak to vlastně probíhá? Osobně, no. Vždycky to bylo v nějakém coworkingu, nejdřív byla nějaká přednáška, která to uvedla a pak byl jako intenzivní networking třeba s třema různýma lidma z různých firm. Mm-hmm. A potom oni už teda tě dál jako sledovali, ale vesměs bylo vždycky na tobě, jestli se si jich na něco zeptal nebo tak, spíš tě inspirovali. Občas ještě na dalším mentoringu byl někdo z minula, takže jsme třeba i navázali nebo tak. Tvůj biznis je teďka postavený na aplikaci SetLab, ale zajímalo by mě, jestli máš nějaký plány do budoucna, jestli přemýšlíte v týmu o nějaké další aplikaci a jaká by vlastně měla být? Tak my máme s tou firmou takový moto,
že chcem zlepšovat vztahy skupinám kamarádů pomocí nějakých chytrých aplikací. Setlab to krásně jako naplňuje, ale máme nápady zase pro skupiny kamarádů, které jim jako odstraňují nějaké problémky. Aha. A prozradíš nám jaké, nebo zatím je to utajení? Ještě si to nechám pro sebe, protože musíme to hodně iterovat a dělat nějaký research a tak. A jak dlouho vlastně trvá, než takovou aplikaci potom pustíte na trh? Nebo? Ono, nějaký první prototypy jdou docela rychle, ale dostat se do takové úrovně, jako teď zase to fakt trvá jako spoustu let. No. A takže teďka tvoje plány, třeba v rámci jednoho roku, jsou spíš dělat větší marketing a podporu aplikace SettleUp, nebo už se soustředíte na vývoj další aplikace? Spíš SettleUp, no. Teď to trochu ustabilizovat, dotáhnout hlavně iOS verzi a pak vlastně už nic nebude bránit nějakému většímu marketingu a prostě fakt znásobení počtu těch uživatelů a i peněz a tak. Uh-huh. A dejme tomu, jsi v kontaktu s nějakými investory, nebo už si to všechno děláte sami? Bavil jsem se s investory, ale zatím pořád mi vyhovuje být bootstrap, to znamená z našich peněz to celé a nemusíme se nikomu zodpovídat. A je to jenom na nás. Což je super. Kdybychom to měli ještě shrnout, tak pro diváky, kteří chtějí opravdu začít s podnikáním nebo o tom přemýšlejí, tak co jsou podle tebe hlavní věci, na které by se měli soustředit a dejme tomu i nějaké soft skills, které by měli rozvíjet? Důležité je říct, že nápadů je spousta, ale je to fakt potřeba ověřovat a takový ten jako lean startup věc, že prostě zkoušet i nějaký úplně jednoduchý třeba papírový prototypy na lidech okolo a postupně se k tomu dostat. Docela co mě fungovalo hezky, začít ten projekt jenom jako hobby projekt, prostě normálně mít práci, ale po večerech si dělat nějakou aplikaci. Tím se to zároveň jako ověří, že to funguje, nebo to rychle skončí. A když teda ten hobby projekt už jako fakt bude mít nějakou jako masu i třeba platících jako zákazníků, tak pak bych doporučil rozhoupat se dřív, než já jsem se rozhoupal do toho skočit naplno. Super. Myslíš si, že kdyby do toho skočil dřív, tak by SettleUp mohl být úplně už ještě někde výš a jinde? Jo, určitě. No. Tak jo, Davide, já ti moc děkuju. Ještě pro diváky, pokud by vás zajímal rozjet váš biznis nebo o tom přemýšlíte, chcete se inspirovat, tak určitě najdete zajímavé články a odkazy na stránkách Grow with Google. Pod videem máte link. A pokud vás zajímají další rozhovory, tak se můžete kouknout třeba tady na rozhovor s Petrem Ludvigem a další. A samozřejmě nezapomeňte odebírat i náš kanál na YouTube, protože tam vám můžou chodit další inspirativní rozhovory, které pro vás chystáme. Mějte se hezky a ahoj. Ahoj.